Ahoj, uplynulo pár měsíců a už jsme zase zavřeni doma. A taky na čase zapojit do distanční výuky taky nějaký pohyb. Vy ještě se mi na tělocviku ptáte, a k čemu mi tělocvik bude? Tak tady máte pár odpovědí. Letos bych to chtěl udělat formou výzvy, takzvané pyramidy. To znamená, že budeme mít 4 cviky, budeme začínat na 5 opakováních a každý den budeme přidávat. To znamená, že zítra už jich budeme dělat 6, potom 7, 8 a tak dále. Chci, abyste se mnou cvičili každý všední den, a to i o prázdninách. A to není všechno. Ještě jsem si pro vás připravil takovou fitness abecedu a každý den si zacvičíme jméno toho, kdo má zrovna svátek. Že to vůbec nechápete? Tak chvilku počkejte. Použijte funkci časosběr, neboli timelapse, většina chytrých telefonů už by to měla mít, a posílejte mi videa, jak cvičíte. Protože nikdo z nás netuší, jak to s tělesnou výchovou a vlastně se všema předmětama tento školní rok bude. Tak jdeme na to. Každý den budeme opakovat tyto 4 cviky. Pojďme se na ně podívat. Prvním je podřep, jako kdybyste nad sebou měli nějakou překážku a potřebovali ji projít. Dvakrát, nahoru, raz, dva, nahoru. Druhým cvikem je takzvaná housenka. Jdu na dlaně, dojdu co nejdál, do natažení a pak zase zpátky, výskok a znovu. Třetím cvikem je dřep, kde se vlastně dotýkáte pat, nebo vlastně kotníku, kde se pásnete, stoupnete, klesknu s úkrokem do strany, zase lesknu kotníku a na druhou. Jo? Hop, hop. A posledním je podpoj na předloktí. Kážeme z boku, kdy potom vlastně jdeme do celých paží. Jo, narováme do vzporu na předloktí. Tak, do vzporu na paží. Tak. A můžeme jít cvičit. Takže 4 cviky po 5 opakováních a pak si dáme zdravý kalendář. Jdeme na to. A půjdeme na Sabču. Sabina, jdeme na to.